Basketbalisté litoměřického Slavoje si udrželi neporazitelnost i v 7. zápase první ligy skupiny Západ. Na své palubovce deklasovali pražskou Spartu. Hned od úvodního rozkoku bylo jasné, kdo je favoritem tohoto utkání. První koš střelil Klimeš, ale střelba se nedařila ani jednomu týmu. Hostům se sice podařilo zásluhou Gudity se srovnat na 2-2, ale od té doby začali domácí navyšovat svůj náskok. Novák zvyšoval ve 4. minutě na 8-2, v zápětí snížil Gudity, jemuž se vydařila střela za 3 body. 4,5 minuty před koncem první čtvrtiny byl stav utkání 8-5 po Soukupově střele. Domácí přehrávali svého soupeře prakticky ve všem. Na konci první čtvrtiny svítil na ukazateli stav 26-10. Vstup do druhé čtvrtiny vyšel lépe hráčům Sparty. Po úspěšných pokusech Pekárka a Jelínka stáhli náskok domácích na 26-14. V polovině této části byl opět 16-bodový rozdíl 39-23. O minutu později po přesné střele Nováka odskočili litoměřiští na rozdíl 20 bodů a do konce poločasu si domácí vypracovali 28-bodový náskok. V polovině třetí čtvrtiny byl po střele Ježka stav už 66-40 a na jejím konci svítil na ukazateli stav 76-46, což vzhledem k vývoji zápasu dávalo do zbytku utkání už asi jen jeden otazník, zda se litoměřiští dokážou bodově dotáhnout až na stovku. To se nakonec podařilo. Litoměřice porazili Spartu Praha rozdílem třídy 103-55 a dál kralují soutěži. Chtěli jsme k tomu přistoupit zodpovědně, protože ten soupeř je takový nevyzpytatelný, mladý a myslím, že se nám to celkem podařilo až na některé pasáže, které v obraně nebyly dobrý, ale v útoku jsme si drželi svoji linii a myslím, že jsme po zásluze zvítězili. Domáci na nás vyběhli hned od začátku, mají velmi kvalitní káder, velmi dobře nás bránili s tlakom, v prvom polčase se jim darila střelba a pod košem jsme nevěděli zastavit 17-14 Klimeš a Soukup. Takže cez týchto dvoch veľmi rozumne si to vedeli prihrať a mali sme s nimi problémy celý zápas.